literární pikniku. Jsem ráda, že jsme se tu sešli v tak hojném počtu, i když nám počasí úplně ze začátku nepřálo. Dneska tady pokřtíme knížku Helče Drdlové, Uteč než doroste měsíc, která je její prvotinou a vydalo ji nakladatelství Dobrovský. Takže než ji teda rituálně zlijeme, já nevím ani čím, tokajem. Tak mohla bys nám něco o té knížce jenom krátce říct? Můžu. Ke knížce byla taková docela dlouhá cesta, protože to byl můj počin ještě z pubertálních let, který byl mnohokrát přepisovaný, takže myslím si, že má tak přes polovinu mé kariéry v rámci té naštěných literárních dílen. A je to horor, který že není úplně dobrého křtít uprostřed léta, protože je to horor, který se odehrává během temného podzimu, kde v zapomenutém kraji, na samém okraji civilizace, se probudí temné zlo a chodí nocí a vraždí lidi. A potom se tam objeví někdo, kdo musí zlu zabránit a musí vyřešit, o co jde. A tak všechno a budu ráda, pokud si ji otevřete a přečte. Určitě otevřeme, přečteme, my jsme do ní nahlíželi. Musím říct, že jako na to, že je to debut, tak je to strašně hezky napsané. A my se teda budeme těšit, že si to dočtem teda celé, zatím máme za sebou 2,5 kapitoly. Tak jo, tak já si myslím, že na čase knížku rituálně zničit. Tak. Pokřtít, ano. Tak, otevřeme to na první stránce, otevřeme na první. Kolik tam toho mám nalít? To začne křičit. já se nebudu dívat, nebudu to vidět. Tak jo, tak já teda tě křtím, ať se strašně moc líbíš snářům, ať máš brzy nějakého dalšího stejně hezkého sourozence. Tak jo, pojďme na to. Tak jo, končím. Taky knižku vysvětlí, protože to má pár volných a kdo má knižku už jako svoji, tak si může dojít na podpis, takže se vám ráda počkrábne. Tak, kdo by chtěl zbytek vína, já jsem abstinent, takže nikdo to musí ekologicky zlikvidovat. To znamená vypít, jo? Tak, nemáme kelímky, myslím. Máme kelímky. Máme, to vybavení. Kamaráda. Na Slovensku jsou zkoušel, tam je to strašně. Máte zase fenečka. Krátku vypnu. Fenečka. Je už Emil. Včera dones, ať mu tam napíšu něco, dones mi ještě zavěděl. Tak nám máme fenečka. Napiš pro fenečka. Dám tam na kůžu koníka. Fenečka. Tak udělej koníka, ty ještě ušel, bude to vypadat jak feneček. To jsem ráda, že je ten váška přede mnou. Velké, a je to liška s obříma ušima. Já jsem ráda, že jsi přede mnou, že jsi zjistíš ty kravidy. Já už pak jenom říct něco podobného, prosím. Hele, když to ještě potom podepisovat, zrovna mě Halčo nakreslá, aby jsi tam spinosaura. To jsem hrozně jsou to detektivky, ale hozený u těch reálně toho starého Říma. To je fakt dobrý. To je ale strašný feneček. To je super feneček, mě se to líbí. Tak je Anův fenek. A pro ten nášku a Ondru, tam kolik chceš? Kind of creatures and dead people. And dead people. Ty prosím nějaký obrázek. Jsi taky fenečka? Jo, taky fenečka. A nebo jiné zvířátko si umyšlí. Měl jsem toho koníka, ale je koníka. Teď si řeknu, že umím koníka, protože jsi strašně strašně. Dobře. Toho už se natrénovala. Včera. Jak to čekal? Jsem dovedek využívání dovednosti se západní umělce.
Jo, šarpa. A to potřebuje všechny dovednosti. Je nás by svatý jediný, který všechny dovednosti dokáže pořádně zužitkovat. Tak vám čestu. Je to dobré, že to je to dobré. Prosím, prosím. Ježíš, byla ty váš další fenek. Jo, až mi ale fenek nevypadá jak stegosaurus. Vypadá jinak. Kejby mu dlo... On má už. A komu? Vám oběma. Potom máš ta Ondrovi a nemusíš tam nadesit Fenka. Cože? Fenka. Prostě jako trvalo na tom, že určitě jsem musel na papír mezi lidi, ale... Lišku s velkýma ušima. Taky před 11 lety jsem napsal s tím bakou novelu pro Hanču. Jo, ještě jsem je nesežral. Nebo přes příští konečně. Občas do mě někdo bandroval, ať to teda normálně přepracuju, aby dám nebo něco. A ve finále to skončilo, protože... Eva to přečetla, celý mi to prostě opoznámkovala a šlo to dostoupit, protože v podstatě jako nebyl nikdo s tím, by se dalo prostě nějak způsobem to jako dát dohromady. A vlastní náklad není žádná. Ne, vlastní náklad je potom nezatání nesmysl prostě. To je jako... Který zbožňuji, to jo. A já budu jenom. Teď to lišku. To předělává. Jenže on bys to udělal švejka, prostě to nejde. Jako ono, je to v podstatě kotletovina, ale není to švejk, že? Není, ale jako já jsem jako nechtěla to nějak výrazně měnit, já jsem tam měla některé připomínky jako věcní. No jasně. Ještě očičko. Oh, yes. Děkuji ti. Ještě se zasní s Fenkem do kamery, já jsem tím měla moc velký detail. Zkuzi. Takže někdo vytuhne jako první na večírku a ostatní se na něm se sypou z fixu. Jako to je malování, jak co kdo uzná za vhodný. Jo. Ano, přesně tak. Takže musíme opít tu knížku, aby se na ní mohla malovat. Ne, už já nelítí to alkohol na knížku. Proč ne? Paperback by to nemuselo dopadnout. No, ten jeden paperback by se asi rozhodl. Který je měsíc? Červenec. Správně, 22. Ona ho posunutá neustále do toho. Tak nevím, jak je tisíciletí. To je. Až na konci vlastně zjistí, že všechno jsem nakreslím lišky. Nevím proč. Já jsem si poslední týden v srpnu zabukovala celý, ale já budu ještě na kameru. Takže, já to napíšu. Takže dokud prostě... Nevím, jestli je to veselá liška, spíš je to velmi smutná liška, ale...